Tak s tím máme za sebou zápas, po kterém je bohužel rozhodnuto. Jak bys ho zhodnotil celkově? Celkově bych zhodnotil, že tragická první třetina rozhodla a pak už to bylo jenom nějaké nahánění a nezmohli jsme se ani na ten gól jeden. Bylo to možná nervozitou z toho jistý důležitosti zápasu těch prvních 10 minut v první třetině? Možný to je, no, ale tak všichni jsme věděli, do čeho jdeme, ale takhle selhat, to je tristný. Přesto tam bylo několik zajímavých příležitostí, kdy puky poskakoval po brankovišti, ale nedokázali jsme se prosadit. Tak to už asi vyplývá z celé té situace, co tady byla, takže ani to štěstí se k nám pak už neotočí, takže proto to tak bylo. Rozhodly asi ty dvě slepené branky v první třetině, souhlasí s tím? Určitě ta první třetina rozhodla, a pak už jsme tahali za kratší konec, Boleslav si to hlídal celou dobu. Přesto čekáme ještě 4 zápasy v základní části, jaký bude přístup k ním? Tak my to musíme přistoupit dobře, prakticky vlastně to jsou naše poslední zápasy před tou baráží, takže my k tomu musíme přistoupit tak, aby jsme měli čistou hlavu a zdraví sebevědomí do té baráže a hráli jsme to jako playoff hokej. Díky. Začali líp, jako měli ten gol přesilovce, rychleji byl asi jako nešťastný dost. Jasný, no, tak to vlastně to bylo, nevím, první nebo druhý střídání a my hned jsme šli do 4 a to se taky nesmí stát, prostě takhle důležitý zápas. Nesmí se prostě takhle hned faulovat a ty přesilovky mají celou sezónu dobrý a to a hned to tam vyselo.